Dobrý večer, vážení přátelé. V první řadě mi dovolte, abych vám všem, kteří jste mi gratulovali k narozeninám dnešním, ať už na Facebooku, nebo SMS-kami, nebo mailem, bylo vás tolik a velice jste mě potěšili, že na to nejsem schopen odpovědět. Já jsem se dneska snažil odpovídat, co jsem mohl, ale není to možné, nedá se to stihnout. Tak všem vám za to mockrát děkuji a zítra, jestli se mi to podaří, tak bych poděkoval ještě na Facebooku, ale já to tam moc neumím. Tak to bylo v první řadě tohleto. Ještě jednou potěšil mě, že tolik lidí jste mě poblahopřáli, i když já sám osobně tvrdím, že v mém věku už ta gratulace by měla spíš být kondolence, protože to už je takovej věk, že no, co se dá dělat. Zkrátka, stárneme všichni a to je fér, jak zpíval Karel Gott. Vážení přátelé, chtěl bych vás upozornit, že telefonní číslo sem do studia s číslem 731 720 756 je zapnuté, stejně jako i na SMSky, tak i na volání. Takže můžete využívat. Tak a teď bych se rád vyjádřil k něčemu, co je hodně diskutované. Já když jsem v pátek s panem senátorem Doubravou se zmínil o tom, o těch vyhrazených hodinách v těch velkých supermarketech jenom pro důchodce, tak se snesla na to smršť, ale opravdu smršť SMSek a názorů, že se to vůbec nedalo ani srovnat. Tak jenom můj názor a můj postoj k tomu. Víte, já nemám rád důchodce. Nemám rád důchodce v supermarketech. Většina důchodců v těch supermarketech se chová naprosto, ale naprosto hrozným způsobem. Oni si to ti lidé neuvědomují a mnohdy jsou to lidé mladší než já a já se za ně stydím. Nejhorší to je opravdu, když musím jít, jsem donucen jít do Kaufland kvůli něčemu, kvůli zboží, které nikde jinde nemají nebo něco takového. Tam je to naprosto příšerné. Za prvé, ti důchodci, a znova opakují, jsou mnohem mladší než já někteří, tak jsou neskutečně pomalí, neskutečně neurvalí a neskutečně protivní. Protože příklad, úzké uličky mezi těmi regály všelijakými, a to neplatí jenom pro Kaufland, to platí pro každý supermarket. Tam se sejdou dvě babky, které mají čas, oni v době, kdy se musí topit, tak tam vydrží dlouho, protože ušetří topení. Oni si tam stoupnou doprostřed uličky s těma vozejkama a teď si tam vyprávějí o tom, co dělají vnoučata třeba. A ostatní lidi, kteří nemají čas, tak se kolem nich promlítají, strkají se tam, tvoří se tam fronty. A když takové dámě, no, tak jestli je to dáma, nevím. Řeknete, že by si mohli jít někam na stanu, tak se ještě na vás utrhnou s prostým způsobem. Jedna věc. Druhá věc, co naprosto nesnáším a neviděl jsem to u mladší generace. Většinou to dělají důchodkyně, ale i důchodci, muži. Šmátrají na pečivo holýma rukama. Některé supermarkety tam mají rukavice. No to si nenandávají, igelitové, ty si nenandávají. Všechny supermarkety mají ty plastové pytlíky. Může si to vzít, ten pytlík na ruku a tam si může šáhnout. Neexistuje. Já jsem sám viděl, když jsme se ženou byli nakoupit, a bylo to v Lidlu, jak taková stará paní tam vošahávala snad 10-15 rohlíků, aby si vybrala ten nejlepší. A když my jsme to viděli, tak jsme ty rohlíky nekupovali. A teď, když řádí koronavir, ke kterému se ještě dostanu, tak už pečivo vůbec nekupujeme. Soňa ho peče doma, včetně rohlíků a chleba peče doma sama, protože nevíme, kdo tam na to prská, kdo tam na to šahá, je nakažen koronavirem. Je to něco příšerného. Bohužel jsem to viděl většinou, nebo především u
u důchodců. Mladší generace buď si navlíknou ten pytlik na sebe, a když už si nenavlíknou pytlik, tak ty rohlíky a chleby neosahávají, nepromačkávají, ale berou to z vrchu, jak to jde. Vím od známých, že v Rakousku to je udělané tak, že se tam nedostanete, že tam se musí šahat jenom takovýma speciálníma kleštěma. O to bych se přimlouval tady i u nás. Takže to je další věc, která mě neskutečně rozčiluje. A potom přijde paní s nákupem na kasu, na ten pás, stará paní, stará si jako já. Ona tam dává ty věci a mezi tím se otočí a dlouze si povídá s nějakou paní ve vedlejší frontě, pás dojede, paní tam stojí, prodavačka čeká, za náma fronta jako hrom, paní v klídku. Když se mi slušně upozornil, jestli by to nemohla urychlit, tak mě sprostě vynadala. A neskutečná, no já tomu říkám, že jsou to kladenské fabričky. Takže opravdu já jsem v tomto případě, i když jsem důchodce a dost starý, tak jsem na straně těch, kteří na ně v těch supermarketech žehrají a nebojím se říct, nadávají. Protože z 90% ti staří, kteří tam chodí, tak se chovají arrogantně. Jsou tam mezi nimi slušní, ale jich málo. Chovají se arrogantně, chovají se, zdržují a oni mají dost času. A z tohohle toho důvodu já tvrdím, a ne, že bych chtěl, jak jsem byl napaden jednou naší posluchačkou, že tady proti těm důchodcům mluvím, protože tam volá náš posluchač, když to není pravda. Já nedám na nikoho. Může to být sebelepší host. Já si vždycky razím své vlastní názory. Mám už hromadu životních zkušeností. Mám strašně moc za sebou. Dost toho vím a znám. Takže já nemusím nikomu mazat med kolem pusy nebo mu líst do zadku. Já jsem vždycky svůj a vždycky budu. Takže to mě opravdu dojalo. Protože to není pravda. Ale v tomto případě jsem byl naprosto na té straně, protože jestliže jsou dnes pracovní místa, kde ty lidé jedou ráno a nemůžou si dojít, jako bylo většinou zvykem, chodit si někam do restaurace na hotovky, je to zavřený, tak ty lidi si musí vzít sebou něco ráno k té svačině koupit. Já jsem to už říkal v pátek v tom pořadu, že ať si dneska ochutná jíst ten staré rohlíky, to se nedá většinou jíst, jsou to gumové rohlíky. Jediná výjimka, kde mají opravdu dobré rohlíky a pečivo, tak je Byla. Protože když se koupí rohlíky v Byle, tak ten rohlík je opravdu, i druhý den se dá jíst, není to guma. Ve všech ostatních se to jíst nedá. Bývalo tady kdysi soukromé české pekařství, kde dělali skvělé pečivo. Bohužel tou cenovou válkou těch supermarketů to pekárna musela skončit, protože to zkrátka neutáhla. Nemají na to šanci. A ty, které dělají, které jedou, tak taky jsou tady nějaké ty velkovýrobny, tak jsou, prosím vás, automatizované a je to stejné, jako když to dělají tam v těch rozpejkaných pekárnách, třeba v Lidlu, jak tam mají ty předdělané pečivo bůhví, jak dlouho pak to dopečou a druhý den se to nedá jíst. Z toho důvodu já chápu, že ty lidi chtějí si koupit, když jdou do té práce, si chtějí koupit ráno, když jdou ten čerstvý rohlík a něco k tomu, k té svačině. Pak jsou tady další druh lidí, a to jsou dělníci, kteří pracují někde na stavbách, na silnicích, zkrátka dělníci, kteří nechodí do kanceláře, ale pracují venku. A ti samozřejmě chodí, jak ráno si pro svačinu, tak si chodí něco koupit teď, když nemůžou na obědy, v poledne. A nejhorší, co může být, že se neustále s nějakými časy pro někoho vexluje, že se to pořád mění, teď je to nesmysl. Nejdřív to bylo od 9
do 11, potom od 7 do 8, teď už je to od 7 do 10, vždyť je to nesmysl. Já chápu starost vlády, že mají starost o tu nejvíce ohroženou skupinu koronavirem. To jsou staří a nemocní lidé, jejichž imunita je zhruba na 30% od imunity mladých lidí. A jestliže to udělají dopoledne, tak tam ten baci, ten virus ještě se nepoflakuje, protože aspoň věřím, aspoň tomu chci věřit, že všechny ty supermarkety to před otvírací dobou vydezinfikují. Nevím, nemůžu to posoudit, chci tomu věřit. Takže celkem chápu tu snahu vlády. Ale ten čas, který udělali teď, od těch, myslím, 8 do 10, tak to je tak ideální, kdyby ti důchodci si tam měli jít nakoupit, aby nebyli ohroženi. Tak to by bylo k tomuhle tomu. Dál bych ještě jednou věc chtěl jít. Setkal jsem se s názorem, poslal mi to jeden náš mladší posluchač s tím, že si myslí, že s koronavirem se to přehání, že to je humbuk, že na chřipku obyčejnou umírá daleko více lidí a tak dále. Víte, ono to je trošičku jiné, jinak. Když vemete, že chřipky tady jsou po staletí a po každé mutují, tak na chřipku umírá dost lidí. Oni, ti lidé, by umřeli na něco jiného stejně. A jako teď máme první oběť na koronavir, kterému bylo 95 let. Bohužel byl infikován koronavirem, nezemřel na koronavir, zemřel v podstatě na stáří, ale musí být ve statistice veden jako, že to je zemřelý v důsledku koronaviru. Já si myslím, že to je nesprávné, protože jak jsem četl vyjádření lékařů, tak ten, a správně to řekl náměstek Primula, že on nezemřel na koronavir, ale s koronavirem. A takže říkají další ten názor těch mladých. Nám se nic nestane, protože na nás to nejde a když už to dostaneme, tak se z toho lehce vypořádáme, protože máme dobrou imunitu. Ono to tak docela není. Za prvé, čím dál tím více, když čtete informace ze světa, tak s tím koronavirem trpí, neskutečně trpí a jsou tam i případy úmrtí i mladší lidé. Ale hlavně, oni nechtějí dodržovat všechny ty nařízení. Mně se taky nelíbí, že se nemá chodit z domu, že se nemá chodit na procházky, protože bychom mohli být nakaženi a tak dále. Musíme se uvědomit, že koronavir vůči oproti chřipce, dneska jsem to četl, je zhruba 30krát virulentnější, tedy nakažlivější. A ti mladí opravdu dostanou koronavir a proběhne to, aniž by si toho všimli, ale přijdou domů a protože bez jakýchkoliv příznaků už jsou nakažliví, tak můžou nakazit rodiče a prarodiče. A tak se to hodně šíří do rodin, i ty rodiny, které necestovaly. A hlavně, ani pro ty mladé ten koronavir není bez nebezpečí. I mladí mohou umírat na zánět plic jako vrcholný projev té nemoci. A druhá věc, četl jsem od vědců z Číny, kteří dělali s tím koronavirem všechny možné výzkumy, tak koronavirus, člověk i mladý člověk, který koronavirus prodělá, tak může být ohrožena jeho plodnost. A teď si vemte, že takové 18-20 let mladí na to kašlou, a dneska jsem četl, že se dokonce udělal nějaký karbanický spolek bez roušek a tak dále, ale pak budou chtít založit rodiny a ono to nepůjde. To je taky velké nebezpečí. Proto apeluju i na naše posluchače mladšího věku, nepodceňujte koronavirus. Není to lehká chřipka. Je to svinstvo. Já jsem 100% přesvědčen a potvrdili mi to jedna z největších odbornic u nás, která o tom přednášela dokonce na Harvardu, dvojnásobná doktorka paní Soňa Peková, která tvrdí, že když si dala ten virus pod mikroskop, že jsou tam záležitosti, které nejsou přírodní. Já jsem 100% přesvědčen, že to je biologická zbraň a že to bylo do té Číny zavlečeno
úmyslně. A jako každá biologická zbraň, tak je strašlivě nebezpečná. A proto, i když se mi to taky nelíbí, tak dodržuju aspoň na maximální možnou míru dodržuju všechny, řekl bych, bezpečnostní nařízení a předpisy a vůbec doporučení. Soňa ušila roušky s takovým silnějším jedním, jsou to dvoudílné ze dvou částí, s takovou silnější jako vložkou, která se lze nastříkat ještě antivirovým nějakým tím, jmenuje se to Timikon, je to proti bakteriím, proti virům a jakmile jdeme ven, tak si to bereme. Za prvé, za druhé, děláme jednou za 10 dní velký nákup, abychom do těch ohrožených míst chodili co nejméně. A je nesmysl, jak jsem taky četl, že si lidi stěžují a volají na městské policie různě po republice, že někdo si vyjde v činžáku na balkon zakouřit a je tam bez roušky. No to je přece nesmysl, tam to chytit nemůže, protože ten koronavirus z toho balkonu ze zhořejšího spadnout nemůže, tak je to nesmysl. Stejně tak považuji za diskutabilní zákazy, aby lidé nejezdili především z Prahy na venkov do těch svých chat a chalup. Pokud si přivezou sebou na celý víkend zásoby a nemají tu chaty nalepené jeden na druhýho a neslejzají se tam, tak proč by nemohli jet? To samé jsem zaznamenal případ, že rybář seděl sám u řeky, neměl roušku, že tam nikde nikdo nebyl, někdo ho viděl, stěžoval si a byl popatohován městskou policií, ale pokuta mu nebyla udělena. A dneska, než jsem šel vysílat, tak mi říkala Soně Zikundová, že získal, někde si přečetla informaci, že jenom za víkend v Praze bylo přichyceno 4 000 lidí bez roušky. Zatím nebyli pokutovaní. Proč? Jestliže chodí mezi, ale teďka my nevíme, kde přesně, ale jestliže chodí mezi lidmi, a to jsem zažil na vlastní kůži, ten první den, já už si nepamatuju, který den to bylo, první den, co bylo vyhlášený, že to mají ti důchodci od 9 do 11, tak tam přišel 28-letý kluk bez roušky. Ochranka ho tam nechtěla pustit ze dvou důvodů. Za prvé nebyl důchodce nad 65 a za druhý neměl roušku. A ten člen té ochranky, který se choval přesně tak, jak by se měl chovat, když ho tam nechtěl pustit, tak dostal vynadáno od nějaké té vedoucí, nebo co to bylo, že si to nemá dovolovat, že má jenom upozorňovat. Ale to je v rozporu s vládním nařízením, prosím pěkně. Ta vedoucí by neměla být na tom svém místě, protože se chová proti vládnímu nařízení. A ještě jedna dobrá zpráva. Česká republika je hodnocena WHO, což je Světová zdravotní organizace, jako země, která má jedny z nejlepších opatření, které lidi dodržují vůbec v Evropě. Protože u nás opravdu v sobě máme zakořeněný nějaký ten smysl pro povinnost a smysl pro odpovědnost. Na rozdíl třeba od Němců, Rakušanů, Francouzů, Italů. V Itálii se to rozšířilo, ten koronavir, takhle tragicky, hlavně kvůli tomu, že už když to tam řádilo, tak se hrál fotbal a přišlo 30 000 do Bergama na fotbal. A už to jede. Takže já souhlasím s tím, že se tyhle ty všechny věci zrušily. Na druhou stranu Němci, v Německu se to v podstatě úplně nechalo volný průběh. Angela Merkelová přitom prohlásila, že toto nic není, že bude nakaženo 70% lidí a ty, že budou získat nějakou imunitu vůči tomu. A dneska tam udělali nařízení, tedy včera to vyhlásili, že se nesmí na ulici potkávat a střetávat víc než 2 lidi. Já jsem zvědavej, jak to tam budou dodržovat policajti v Německu v těch no-go zónách a v těch koloniích imigrantů. V jednom v německém detenčním táboře zjistili,
že tam mají ty migranti mezi sebou koronavirus, tak jim zakázali vycházet a ti protestovali, demonstrovali a nakonec ubytovnu zapálili. No hasiči to uhasili, že jo, pak se jim to zase opravovalo. Tak to je druhý extrém. Ale prosím vás, znova říkám, i ti mladí, neberte koronavirus na lehkou váhu. Je pravda, že dneska otevřete rádio koronavirus, otevřete televizi koronavirus. Já se bojím, když půjdu na záchod, zvednu prkínko, aby na mě nevyskočil koronavirus. Ale ona to žádná legrace není. A já, abych se vám přiznal, tak z toho mám docela strach. Dělám všechno pro to, my, celá rodina, děláme všechno pro to, abychom to nebezpečí nákazy na maximální míru eliminovali. A prosím vás, i vás všechny naše posluchače o to. Tak teď se dostávám na řadu k vašim SMS-kám. Takže tady vzkaz. Dobrý den pro paní Ivetu a pana Martina. To mi poslal pořadu předešlému. Ohledně těch víkendů šlo o to, aby hlavně obyvatelé například Prahy neimportovali nákazu na venkov, kam zamíří. Ano, to o tom jsem hovořil. Pokud jsou tam ty chaty hodně blízko u sebe, tak by se tam jezdit nemělo. Pokud by měli chodit někde mezi na veřejnosti, ti Pražáci, do krámů, do hospod, taky jsou zavřený, ale do obchodu někam, nebo ke známým, tak to je taky nepřípustné. Ale jestliže tam je ta chata někde o samotě, sice jich je málo, ale jsou taková místa, tak tam si myslím, že ti chataři jsou v bezpečí a nikoho by neohrozili. To je můj názor. Ale každopádně, znova už jsem to tady jednou říkal, jakmile se totiž vydá nějaké nařízení a udělá se výjimka, tak to nařízení jde do kopru, protože každý si bude hledat výmluvu přesně o tu výjimku, o kterou se jedná. A tak bych hold doporučoval, aby i ti Pražáci a vůbec těch velkých měst, Brňáci, Olomoučáci, Ostraváci, aby z těch měst na ty chaty teď nejezdili. Je to těžké, je jaro, je tam práce, musí se tam, jak se říká, agrotechnické hluty na koronavirus nedbají, tam se musí zasázet, zasít, něco udělat, ale jak, co mají říkat lidé, a taky znám takové případy, protože mi to píšete, že jsou doma a nedostávají žádné peníze. Jsou u menších soukromých firm, které nemají na to, aby vypláceli těch 60%, jako ty velké firmy. Nemají na to. Takže ty lidé jsou bez peněz, většinou příliš finančních rezerv nemají. A dokonce jsem dostal mail, kde mi paní Ludmila psala, že chodí do práce, je sama, dělá v malé firmě, ta se to zavřela a ona teď má peníze na 3 dny. Při sebe větším šetření na 3 dny. Co bude dělat potom, neví a ptala se na radu. Rada je jednoduchá, určitě má nějaké děti, takže ty by se měly postarat. A jestli ne, tak ať zavolá na příslušný obecní nebo městský úřad a požádá o dávky v hmotné nouzi. Měli by to urychleně udělat, protože se v 21. století díky koronaviru přece nemůže nechat někdo umřít hlady. Takže to jsou problémy, které ten koronavirus přináší. A zítra se o tom budu bavit s panem bezpečnostním technikem Skalickým o těch problémech, které nás ohrožují. Tak, další SMS-ka. Tady nám zase děkuju Mirkovi Sivančic, to jsou gratulace, chodí. Zdravím přátelé, včera prohlásil generál Pavel ten vůl, co chce být prezident, že obchodovat s Čínou i dnes je bezpečnostní hrozba. Doufám, že to dostane a pak bude rád za čínské léky pan Petr z Hlinska. Pane Petře, máte pravdu, já si nedokážu představit, že by tenhle ten člověk, generál Petr Pavel, mohl být českým prezidentem.
Nedovedu si to ani představit a věřím v rozum a moudrost a put sebezáchovy českého národa, že ho nezvolí. Otázka bude, koho jiného. Tak jdeme dál. Hezký večer, pane Vladimíre, gratuluju k narozeninám, přeju hodně štěstí a zdraví, hlavně rodinnou pohodu a přeje hezký večer a všem posluchačům Svobodného rádia Leoš Budský. Děkuju, pane Leoši. Pane Kapal, musím se důchodců zastat. Že jsou pomalí, to souvisí s věkem. Holt stárneme různě. Já zase ošmatávání pečiva, bezohlednost a aroganci vydávám spíše u mladěchů. Ono to souvisí s tím, jaký člověk je. Jaký je v mládí, takový je i ve stáří. Jen ve stáří se osobnostní rysy akcentují. Denisa píše, paní Deniso, já vím, že jsou neurvalí i mladí lidé. Taky jsem to občas vydával. Bohužel mám asi smůlu na čas, protože chodíme nakupovat dopoledne a tam jsou většinou ti důchodci a ty se takhle chovají. My jsme taky důchodci a jsme taky poměrně staří, ale takhle se chodíme rychle, nakoupíme to, co potřebujeme. Každopádně, když Soňa něco vybírá, tak já jdu z té uličky tak, aby mohli ostatní projíždět a snažíme se být co maximálně ohleduplní. A to já u těch důchodců nevidím. Takže znova opakuji, já vítám to, že se teď v době koronaviru udělali 2 hodiny jenom pro důchodce, aby byli co nejméně ohroženi. A zase, ti důchodci tam mohou chodit celý den. Ti mladí před důchodovým věkem tam nesmějí chodit v té době od těch 8 do 10 dneska. Ale ti staří tam můžou přijít třeba odpoledne. Já nevím. Já bych si myslel, že ti starší, ti důchodci, když to mají vyhrazeno pro sebe v těch supermarketech od 8 do 10, tak už by tam po té 10. hodině neměli chodit. Aspoň tak to chápu já. Takže, ale jinak máte, paní Deniso, samozřejmě pravdu a já použiju starý pořekadlo, který říkával kdysi Werich, já nevím, jestli to je pořekadlo, nebo jestli si to vymyslel, zkrátka jsem to slyšel od něj, že mladý blbec se stává s věkem starým blbcem. Já si myslím, že to asi přesně vystihuje. Ona dneska vůbec společnost, jak jsme se bavili s Petrem Hamplem, se sociologem, ona vůbec ta společnost nám zhrubla. Já když jsem byl mladý, tak si nedokážu představit, když jsem měl autobusem třeba do školy a viděl jsem tam staršího člověka, a to počítám člověka okolo 50 let, abych seděl a on nade mnou stál. Mě by hamba fackovala. Podívejte se dneska. Podívejte se, jak se ti mladí taky chovají. Stejně jako střední věk, stejně jako, řeknu, všichni lidé. Zkrátka společnost zapomněla na to, co to je slušnost. Co to je lidskost? Zhrubla, zlhostejněla a je horší a horší s každou generací. Bohužel. Tak jdeme mu další. Dobrý večer, pane Kapal. Co se děje kolem nás? Nedostatek vody, kůrovec, úmrtí gota, migrace a nakonec koronavirus. Už je toho opravdu moc. Myslíte si, že už konečně lidem otevře oči? A že si lidé uvědomí, že jsou i jiné hodnoty, než mít vše za každou cenu. Hodně zdraví přeji vám a celému rádiu Svobodnému, Michal z Brna. Pane Michale, já bych si hrozně moc přál, ale opravdu moc a moc přál, aby tenhle ten koronavirus lidem otevřel oči. Aby se opravdu zamysleli nad tím, jaká náhoda vůbec je, že tady jsou. A že tady nejsou na pořád, a že ten život je hrozně křehký, stačí maličko a je po něm. A měli by si ten čas, který máme vymezený tady na tom světě, tak bychom si ho neměli znepříjemňovat tím hnusným chováním, kterého jsme v současné době svědky. Věřím a doufám, že hodně lidí prozře. Hodně lidí si to uvědomí a měli bychom se podle toho začít chovat. A teď
To platí pro všechny generace. Tak tady si někdo dělá srandu, tak já mu jenom odpovím, že jste neskutečný hlupák, pane, protože když jsem hovořil o Niccolo Machiavellimu, tak jsem citoval z jeho knihy Vladař. A neříkal jsem, že je Vladař. To bylo z jeho knihy Vladař. A vy, člověče, přestaňte si ničit nervy a psát takový voloviny. Teď já vás mám legraci. A vy jste plný jedu a plivete ty vaše jedovaté sliny, jak můžete. Baví vás to? Jestli ano, tak si je plivejte. Tak a tohle to je tady běžně, ale aby neřekl, že se ho bojím přečíst. Jinak samozřejmě já vím, že Machiavelli byl kardinál, nebo byl to prelát, ale nevím, jestli tenhle ten člověk vůbec knihu Vladař čet. Dobrý večer, pane kapele, ze srdce vám přeji vše nejlepší k narozeninám. Děkuju paní Vlasti Janečkové, moc děkuju. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre, a vše nejlepší, hlavně zdraví. Dnes jsem předal panu Okamurovi podnět k tlaku na vládu k urychlenému přijetí zákona o obnově potravinové soběstačnosti, tedy ignorance omezení z EU, pěstování nepotravovaných plodin, jako je řepka a podobně. Například brambory tu v historii zachraňovaly. Ano, brambory zachránili před hladomorem české země, nebo země koloní české, je to pravda. Dovážet je jako bývalá bramborová velmoc je nepřijatelné. Dodávky z ciziny budou nejisté a omezené. Děkuji za váš názor, když asi bude stejný. Jirka z Pardubic. Samozřejmě, já to tvrdím pořád, že pro nás bylo největší tragédií, že jsme vstoupili do Evropské unie. Já jsem před ní varoval a to jsem zdaleka neměl informace, jako mám teď. Ta Evropská unie se v roce 2004 nebo 2003, když jsme o tom hovořili a rozhodoval se o tom před referendem, tak se zdaleka nechovala tak fašisticky, jako se chová teď. A přesto jsem říkal, že sotva jsme se zbavili jednoho ekonomického břímě, tedy RVHP, tak polezeme do druhého se značkou EU a vývoj mi dal za pravdu. Jakmile jsme přistoupili a vyjednávač byl pan Telička, byl to zrádce vlasti a všeho, co s tím souvisí, jakmile jsme přistoupili na ty jejich nesmyslné kvóty a zrušili jsme cukrovary, zrušili jsme v podstatě všechno, když jsme byli nejenom bramborářská velmoc, my jsme byli cukrová velmoc, my jsme byli velmoc, co se týče bot od Bati. Všechno se to zrušilo. Všechno se to muselo zničit. Museli z nás udělat naprosto závislou kolonii. Ono se totiž těm koloniím velmi dobře vládne. Když zrušíte potravinovou soběstačnost, tak stačí zadržet kamiony s tím jídlem, které se musí denně dovážet, aby jsme se vůbec tady uživili, a národ chcípne hlady. Ale abychom tu soběstačnost udělali nebo znova obnovili, tak to bude trvat velmi dlouho a bude to stát hodně peněz. Ale byla by potřeba udělat jedno jediné zaopatření. Abychom se vykašlali na Evropskou unii a na její předpisy, vykašlali se na její sankce, když nám přestanou posílat dotace, tak jim přestaneme posílat obvyklé platby, válku nám nevyhlásej. A hlavně museli bychom zajistit, aby bylo prodejné tady naše místní české zboží. Já si raději koupím české brambory od českého zemědělce, i když třeba jsou o něco dražší, ale jsou české a vypěstované v české zemi. Kupujeme je od Pelhřimovska. A jsou to dobré brambory. Takže je to hrozně složité, ale je to nutné, protože to, co se snalo z nás, naprostá kolonie, to i za protektorátu jsme měli větší pravomoce, než máme teď, tak to vede opravdu jenom k tomu, že jako stát přestaneme existovat. A bude to přes jídlo. Tak dobrý večer, vážený pane kapale, to nařízení ohledně času nakupování důchodců
je doporučení, ne nařízení vlády. S úctou a přání pevného zdraví, Zuzana. Víte, paní Zuzanko, ono to je úplně jedno, jestli je to doporučení nebo nařízení. Protože ty mladí tam stejně nesmějí. Tak mi vysvětlete, jaký je rozdíl mezi doporučení a nařízení. Jestliže tady ta ochranka bude mladé lidi vyhazovat, tak by to neměla dělat, protože to je jenom doporučení. Ono se to děje. A jestliže to je jenom doporučení, které nemá dopad jako úřední, pak je to úplně na nic, protože ti nedůchodci, kteří tam v tu dobu přijdou, tak řeknou, je to doporučení a já na to doporučení nemusím brát ohled. Takže nařízení a doporučení v současné době, když je stav nouze, tak to doporučení bych řekl, že je na stejné úrovni jako nařízení. A to ještě můžeme být rádi, že tady není vyhlášen výjimečný stav, protože pak by se vládlo pomocí zase dekretu. Tak, další SMS-ka, hned ji přečtu. Ještě jednou dobrý večer. Píše Leoš Bucky, do dnešního dne jsem nezaregistroval, že by vláda řešila problematiku invalidních důchodců postižených diabetem a kardiaky, kteří jsou podle studií nejvíce ohrožený na koronavir. Ještě jednou dobrý večer, Leoš Bucky. No, neslyšel jsem o tom, že by se nějak speciálně vláda vyjadřovala k invalidním důchodcům, ale slyšel jsem o tom, že mluvili, že diabetici a kardiaci jsou jednou z nejvíc postižených nebezpečných skupin lidí, které by koronavirus mohl ohrozit. Takže asi tak. Další popřání děkuju Josefu Peškovi, že mi popřál, děkuju vás hodně. Ježíš Maria, teda to jsou lidi. Tady mi píše ten člověk, který se ani neumí, ale on se ani neumí podepsat, že jsem v tom pořadu řekl, že to byl vládce. On to byl prelát a v podstatě, vážený pane, ho poslouchali ti vládci. Takže de facto on vládnul stejně jako kardinál Richelieu ve Francii. Ale co vám budu povídat? Jste hlupák. Když mluvíte o těch bramborech, tak staré brambory tu koupím v Anglii, to, aby si lidi porovnali. Mluvili jste o tom i v jiných pořadech s jinými hosty a nejvíc s Tomi Okamurou. Tak 25 kilový pytel starý brambor 6 liber, což vychází kilo, myslím, na 7,20 a nové brambory jsem viděl předevšírem za 11 liber, což vychází asi na 13,20. A když se podíváme, kolik stojí brambory, i ty staré, ještě v Ženově, ještě tady nejsou, tak, nebo nevím, já jsem tam teďka říkám, nebyl dlouho, tak my máme tady ty ceny dvojnásobné, řekl bych. Ale berte mě s rezervou, protože já, abych se vám přiznal, tak já na ty ceny moc nekoukám. Já ani si je nepamatuju. Tady pan Mirek mi píše velice hezky, usměvně, že jestliže chci, takže mi teda ještě jednou kondoluje k tomu věku. Pane Mirku Sivančic, tak to je opravdu pěkný. To mám radost, protože v tom mém věku už je to opravdu kondolence. Tak Pepo, já vás zdravím, dobrý večer. Já vás taky zdravím, vážený pane kapele. Chci popřát hodně zdravíčka prostě do dalších let a poděkovat za vaši skvělé rádio, za vaši skvělou práci. Zdravím celou rodinu. A jenom chci ještě k tomu koronaviru, tady třeba u nás jsou teda tyhle ty všechny opatření z té vlády, děti doma, že jo, všecko, ale pak prostě člověk ráno stane a jde do fabriky mezi 300 lidí a více, no, tak tam nám pak pan ředitel sebral desinfekci z umyvadel, že se musí šetřit, no, takže takhle pak s náma jednají, no. Pepo, je to špatný, já o tom vím, ale uvědomte si, že jsou tady lidi, kterým ty fabriky nebo provozovny zavřeli,
jak jsem tady říkal už, aniž by jim kdokoliv dával peníze, a ti lidé jsou už dnes bez prostředků. Úplně, protože nechodí do práce, tak jim nikdo neplatí. A je to... Teď právě, no, teď si člověk vždycky právě říká, že jo, co je no, teda lepší, přesně no. Tak, přesně je tak, to je to velice těžké. Ono na výběr moc určitě není. Není. Zase na druhou stranu jsou firmy, a to taky mám ověřené, protože mi to říkala dcera, které ty lidi mohou dělat z domova, protože dělají práci, která je na počítači, a nesmějí, protože by ti dělníci v těch dílnách se cítili diskriminováni, že ti úředníci mohou dělat z domova a oni ne. Jo? Takže v době koronaviru to naprosto nechápu, když ekonomka velké firmy by to mohla dělat přes internet, přes spojení, ale musí denně jezdit do práce, protože to tak zkrátka má být. A přitom vláda zase doporučovala firmám tam, kde to jde, aby dělali z domova, protože tam by potom ten výkon by byl podán stejný, ale to nebezpečí toho roznášení koronaviru by byl menší. Takže to jsou firmy, které jsou na jedné straně, jako vy, že vám sebere dezinfekci, aby šetřili, to je taky nesmysl. A na druhé straně jsou firmy, které zavřou, i když by třeba nemuseli, aby nemuseli platit peníze a neposílají ani korunu. Je to těžký. No, my jsme německá fabrika, že jo, my jsme jako v Německo, takže to u nás prostě je, no. Dávejte, Pepo, na sebe pozor, opravdu hodně si často mejte ruku. Já jsem teďka nedávno četl, že když se člověk umyje důkladně mýdlem, tak to úplně stačí, protože mýdlo je výborná dezinfekce. A hlavně, prosím vás, a to nejenom pro vás, ale pro všechny, vážení přátelé, úplně se zapomíná při těch dezinfekčních přípravcích na ocet. Úplně obyčejný ocet. Když chcete otírat kliky, dveře, já nevím, co ještě, octovou vodu nesmí být teplá, protože když je hodně teplá, tak ten ocet vyprchá. To znamená studenou nebo mírně vlažnou vodu. A když to všechno tím octem otřete a vytřete, tak je to dezinfekce úplně skvělá. Je to dokonce doporučení nějaké laboratoře, volal mi to jeden náš spolupracovník, že mu to volali z nějaké té laboratoře, abych tady řekl, že vůbec se nehovoří o octu a přitom je to tak skvělá dezinfekce. Takže... Ano, já o něm vím, já ho používám i proti chemtrails. Ano, to se taky říká, že se to používá, ano. Já tomu teda nevěřím, ale vím, že se to dělá. Ano, je to taková prevence. No. Člověk jako, říkám, dneska si nemůže být úplně jistý ničím, ale ten ocet opravdu, ten funguje. Jo. No, já vám to řeknu ještě o tom octu, jak je skvělej. Když tam máte v bazénu ten solinátor, že se vám to vyrábí tu sůl, abyste tam neměl sůl, mořskou vodu, tak a máte tvrdou vodu, tak se to obalí takovým nánosem toho vápence, že jo? Velice rychle. Tam probíhá nějaká chemická reakce. No a tak se to čas od času musí zastavit, odstavit. Ten přístroj se vyplní, ty elektrody, octem a za 4 hodiny tam nalijete tam ocet a vidíte, jak z toho jdou hned ty kousičky a za 4 hodiny to je čistý jako křišťál z těch usazenin. Ocet je skvělý. Takže používat ocet i třeba do vody na vytírání podlahy. Taky. Ono to je sice cítit ten ocet, ale je to... No je, ale to je, my jsme tak jako učit na to zvyklí, takže ano. Ono je očuch, no, ono si člověk, oni takhle ty mycí prostředky taky moc extra nevoně, jo, takže ono člověk nevíte. Jo, takže furt lepší teda, já zde mám osobně radši teda, když cítím ocet, než to savo. Ano, než nějakou chemii, že jo. To mi vadí víc, no.
Tak jo, Pepo. Tak jo. Díky. Tak vám přeju teda krásný narozeniny, ještě si to dneska užijte. No, užívám si je. Já jsem si je užíval, když jsem byl mladý, teď už na to radši ani nemyslím. Naschle. Tak já bych mu, tady mi posílá další paní posluchačka mailem, takže paní posluchačce V, děkuju za zapsání. Vemu tady další SMS-ku, nevemu, nejdřív mu telefonát. Takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Tak můžete povídat, já vás slyším. No, dobrý večer, jsem ve vysílání? Ano, jste ve vysílání, u nás to je vždycky ve vysílání. Pane Kafal, chci vám popřát strašně moc zdravíčka do těm krásným narozeninám, který jste se dožil, a ano, chtěl bych vám poděkovat. Ano. Poděkovat za práci, kterou prostě děláte pro lidi, a teď zrovna tady na internetu čtu, že fotbalista z Itálie, nějaký Ronaldo, si koupil ostrov a vrátí se do Itálie, až to tam jako dodělají, takže jsou na tom lidi úplně jinak, někteří. Ano. A já jsem hrozně rád, že dáváte prostor Tomiovi, protože ten člověk, ač je jinýho původu, ale je to Čech jako poleno, a Baťa by na něj byl hrdej, tak jsem strašně rád, že vlastně děláte to, co děláte, a držím vám palce, a jsem tady vlastně Honza z jižních Čech, jo, aby bylo jasno, Lešína. Takže se mějte hezky. Takže nám to tak vypadlo. Děkuju panu Honzovi, ať si pustí rádio, a řekl to krásně. Já jsem vděčný, že jsem se tohohle věku dožil, protože asi před 3 nedělemi jsem se dozvěděl, že odešel můj spolužák z gymnázia a starosta Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy po 2 volební období. Tak mě to dost sebralo, protože jsem nevěděl, že je nemocný, a uvědomil jsem si, že už jsme ve věku, kdy ti známí lidé odcházejí. Takže ano, jsem rád, že jsem se toho dožil, a věřím, že ještě nějaký ten pátek budu spoustu lidí štvát a některým i dělat radost. Takže díky moc. Tady další SMSka. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Málo komu přeji tak srdečně k narozeninám jako vám, vážený pane Kapale. Jejej. Hodně, hodně zdraví a energie do další práce. Stáhla jsem si teď archivu všechny díly Vládci naší země. Moc vám za ně děkuji. Uložila jsem si je a budu to poslouchat s mým vnoučetem, jen co z toho bude mít rozum. Moje vnouče bude znát naše dějiny, o to se postarám. A vy se držte, Eva Stišnova. Paní Evičko, já vám za to moc krát děkuju. Už jste asi 3., která mi říkala, že si to stahuje. Už to byly 2 posluchačky přede mnou, před vámi. Jedna dokonce mi psala, když jsem měl ty Vládce, tak mi psala, že to poslouchá s malou vnučkou a že byla strašně špatná, když jsem tam vyprávěl o tom, jak umírala jedna manželka Karlu IV. za druhou. Takže si to pouští a že to poslouchají taky. No, to je správné, protože to jsou všechno popovídání z historických materiálů, které jsem si nascháněl, a já si myslím, že už se to oficiálně ve škole ani učit nebude. Takže paní Evo, moc krát vám děkuju za to, že vnučce budete říkat o našich dějinách. Moc krát děkuju. Tak já se omlouvám, že jsem teď nevzal telefon, protože jsem hovořil, takže můžete volat zase. A já vemu mezi tím. Dobrý večer, pane Kapala. Víte o tom, že odpovědné osoby z EU, z komise odpovídající za jejich zdravotnictví a jejich hmotné rezervy, koncem ledna vyprázdnili sklady se zdravotnickým materiálem určené pro obyvatele EU a ty byly odeslány do Afriky? S pozdravem, M. Ondroušek. Pane Ondroušku, to jsem nevěděl. Tuto informaci jsem nevěděl, ale za to jsem zachytil informaci ze Spojených států,
že na koronavir zemřel člověk prokazatelně ještě před tím vypuknutím ve Wuhanu. Takže to jsem zachytil, ale tohle to jsem nezachytil a děkuji za tu informaci. Je to zrůdnost a oni dobře věděli, proč to dělají, aby tady v té Evropě snížili počet obyvatel. Tak díky moc. A teď ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady Magda z Prahy. Já vás chci jenom pozdravit a popřát vám všechno nejlepší, hlavně hodně zdravíčka a ať jste pořád takový, jaký jste. Já jsem se to dozvěděla dneska, když jsem poslouchala Ivetku s Martinem, kde máte narozeně. Oni to tam práskli, jo? Jo, práskli. Já jsem s nima i mluvila, volala jsem, jsem měla nějaký příspěvek, tak jsem říkala, musím vás osobně zavolat. Moc vám děkuju a buďte, jaký jste. Děkuju. A nerozčilujte se s nějakýma pitomcema. Ale já se nerozčiluju, ale já jenom já vím. Co to se za to. Ještě paní Magdo, prosím vás. Ano. Když bych potřeboval, co se týče vaší profese, mohl bych vám někdy soukromě zavolat? Ano, určitě. Děkuju moc. Určitě. Děkuju moc. Jo, já vám napíšu i maila. Já vám teď napíšu maila, abyste mě tam nestratil. Do tohle toho telefonu ne, protože ten se mi ztratí v těch tisících SMS-kách. Já se vám ozvu soukromým telefonem dobře. A tam, jo? Dobře. Díky moc. Za málo. Tak mějte se moc hezky. A užijte si ještě ty narozeniny. Děkuju. Tak jo. Děkuju moc. Naschledanou. Tak to je teda síla s tím, to jsem nevěděl, s tím, s těmi rouškami, ale podívejte se, Evropská komise pro zdravotnictví nula. Nula práce. Evropská komise jako celek nula. Evropská unie jako celek totálně selhala a všechny problémy řešily národní státy. Z toho je jasně vidět, že národní státy mají smysl a nějaké evropské spojené státy, které chce Evropská komise, jsou holým nesmyslem a musíme dělat všechno pro to, abychom z té Evropy vypadli. Tak, teď je mu telefon, dobrý večer. Já zdravím, dobrý večer, se to není to zdravá skladná. Přeji vám všechno nejlepší, hodně zdraví k nám. A chtěl jsem vám moc poděkovat za knížku o Betince. My to tady posloucháme s přítelkyní každou neděli. A chtěl jsem se vás zeptat, jestli to třeba do budoucna vydáte nějak tiskem nebo tak? Tiskem to vydávat nebudu, protože to je drahé, ale až dokončím, bude to mít 13 dílů celkem, ta knížka. A je to opravdu o tom, jak jsme žili 14 let s jezevčí slečnou nebo paní, nebo dámou, tak si to budete moct objednat jako audioknihu. Dobře, děkuji vám. Tak jo, děkuju. Tak další tady máme SMS-ku a nedáš se svému telefon. Takže, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdraví vás váš milec. Ano, já vás poznal. Samozřejmě Lubor Peštěk z Remova. Takže já se o moc omlouvám. Vidím, že asi musím omezit svou svobodu slova, takže nesmím tak moc často volat. Kláč. Tak, aby měla paní radost. No, každopádně. Jako, toho bohoda nebylo, abych ani já vám nepopřál. Takže připojuju se ke všem gratulantům a doufám, že teďka, když jste v polovince života, takže že nás ještě budete těšit čím dál tím víc. Takže měl jsem taky pár témat, jako, co bych s vámi takhle jako probral přes telefon, ale myslím si, že toho koronaviru už je dost, takže chci myslet tady trošku pozitivně a přeju vám hodně štěstí. Děkuju. Jenom, ještě tak využiju příležitosti, no. Tak bych se jenom aj takhle zeptal, nevím, možná to bude zajímat i posluchače. Víme o tom, že se bude sraz posunovat, ale na jaké takové termíny? Už máte něco naplánovaného? Ne, nemáme zatím nic, ale pravděpodobně se to úplně zruší teď na jaře, protože já jsem četl nějakou zprávu lékařskou s tím, že i když se
Počítá se s tím, že až do června, do prázdnin, že by bylo nějaké omezení. No a o prázdninách to nemá smysl, takže bychom to nechali na to září zase, až to už věřím, že by to ta epidemie, že už by pominula, že už by to šílenství skončilo. Aspoň teda věřím a doufám. Tak to je škoda, no, tak aspoň se budeme víc těšit. Tak se mějte krásně. Mějte se, naschle. Tak, teď je mu tu SMS-ku. Milan z Orlové přeje hodně zdraví a pevné nervy. Děkuju, pane Milane, moc děkuju. To zdraví je potřeba, protože samozřejmě s přibývajícím věkem přibývá chorob, vyšší krevní tlak, vyšší hladina cukru, to už je stařecká cukrovka, tomu říkají, to není na inzulin, není to na to, zkrátka si člověk musí dávat trochu pozor, občas nějaká ta artroza, no to, co k tomu věku patří. A jinak ještě pro pana Lubora, já tady hodlám být co nejdýl, takže uvidíme, jak to. Doufám, že nechytnu nikde koronavirus a věřím, že to přežiju. Takže takhle, díky. Tak tady tohleto jsme vzali, tady jsem přeskočil jednu. Jo. Tak mu telefon, teď se mi ta SMS ztratila. Dobrý večer, tady paní Irena. Zdravím. Tak vám přeju k těm 17-letým narozeninám, no. Obraťte si číslo, jo? Ale to už mi radil Martin Dukát. Že si obraťte číslo, no a s tím EU jsem měla pravda s tím západem, to je úplně fakticky. To je likvidátor naší východní Evropy, závidí o nám Slovanům, chcou nás zničit. Já jsem fakt měla pravdu. Tady s tím koronavirem, umělým svým dítětem vybudovaným, co si udělali. Já jsem to říkala i na Dynamitu, no. Jinak vám přeju hodně zdravíčka k těm 17-letým narozeninám. A pro mě opravdu 71 let je strašně málo věk. Já bych sem přála lidem, aby žili víc jak 100 roku, aby nám to náš stvořitel přál. A aby nás taky zachránil a jsem, jako říkám, volička SPD a hlavně slavím jako taky přeju všecko Putinovi, ruskému státu, normálně přeju národu, a aby tam pomohli té Itálii a Číňané taky, aby pomohli. A ještě jsem zapomněla, to mi říkala paní Rytaříková, že kdo to ještě jim pomohl, jim tím letadlem, nevíte? No, poslali tam Američani nemocnici do Itálie, ale z Kuby tam přijelo přes 50 lékařů a zdravotníků vyškolených na epidemie, které a ti právě zlikvidovali, tito kubánští doktoři a zdravotníci, ty zlikvidovali v Africe tu ebolu. To byli oni a ty teďka posílá Kuba do Itálie. A slyšíte mě dobře, nebo já vás slabo slyším? Já vás slyším velmi dobře. Jo, tak já jinak přeju k narození nám hodně a aby jsme se vybojovali tady z tohoto koronaviru, jsem říkala, nesmí mít hostitela, musíme ho nechat vyhladovět a ho zlikvidovat a zabít. Jinak, tak to jinak nejde se omezovat, no. Co vy na to tak říkáte, je to tak? Musíme ho porazit, jinak to nejde, no. Jinak musíme porazit, ho porazit a musíme se chránit, aby jsme prostě člověk od člověka dal 3 metry a tak nějak se omezovat, protože opravdu on potřebuje vyhladovět a zlikvidovat ho a zabít. No jinak vám přeju fakticky k narození nám taky Irena a říkám, já jsem prostě pro Rusko, velice strašně mám ráda Rusko a Putina a teďkom i ty Číňany a tak, co jste říkali. A tam pomůžou. Tak zatím mi dobrou noc vám přeji a krásně to oslavte. Jo, děkuju, dobrou noc. Tak zatím dobrou. Tak ono oslavovat je to těžký, protože já v podstatě jsem před nějakým časem si ještě čtu a tam dal večer po vysílání dvojku červenýho a nějak mi to přestalo chutnat, takže už to nepiju. Tak tady mám teď vemu jeden mail, protože to je od posluchače, který nám volá a je skvělý.
Vše, vážený pane Kapale, dovolte mi, abych vám popřál vše nejlepší, hlavně zdraví, pohodu, životní sílu a spokojenost při příležitosti vašich narozenin. Moc vás náš národ potřebuje, a tak se opatrujte a chraňte před veškerým nebezpečím, jehož množství a kvalita s postupujícím časem dramaticky roste. V Rusku mají takový hezký zvyk. Posílat si jako přání hezké a milé atkrýtky, tedy něco jako naše pohlednice. Anž to jsem těžce střelený ex-dopravák, dovoluji si vám poslat takový trochu symbolický obrázek z dopravního života na Benešovsku. Setkání tří generací příměstských autobusů. To RTO sice není naše RTO, ale polský Jelc, což dokládají vystouplé reflektory a odvodňovací žlábek od okap nad čelními skly. Ale i tak je to hezký doklad stavu příměstské dopravy v polovině 80. let minulého století. Ještě jednou vše nej, s díky a s pozdravem Pepek z Podolí. Pane Pepku z Podolí, moc krát děkuju. A jak víte, že mám rád staré věci, staré auta i autobusy? Jo? Ano, ano. Vidím to. Tady to, ty vystoupili, to byly vyráběny Škodovky v licenci v Jelce. Tak jo, díky moc za přání a jdeme tedy dál na vaše SMSky. Takže tady máme dopis nebo SMSku. Karlovo náměstí 15, Praha 2, Side Kebab Grill. Má otevřené dveře na 90 stupňů, otevřeno open, i když by měl mít zavřeno. Dělají to snad muslimové i přes zákaz v nouzovém stavu schválně. Zrušit kebabárnu a na 8 let do vězení, píše posluchač. Tak já se domnívám, že jestli je to prodejna a není to bistro, aby se tam lidi sdružovali, tak já nevím, jak je to s tím letím. Ale jsou to potraviny, no, tak oni toho využívají. Ale já bych ty kebabárny, víte, tady máme živnostenské úřady. Na každé městské části Prahy, v každém městě obce jsou živnostenské úřady. Ty malé obce to mají u těch pověřených obcí. A jestli tam, asi jestli si to dobře pamatuju, já jsem o tom kdysi psal článek do těch Středočeských novin, a tak tam je podmínka, že žádatel o živnostenský list musí umět česky. A mě by zajímalo, jestli tito provozovatele těch kebabáren tento požadavek splňují. To by mě zajímalo. Tak, a ten telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, standard z České Budějovice. Zdravím. Samozřejmě, že já se připojuji ke gratulantům, já už jsem vám psal na Facebook přání, tak aby to bylo i takhle. Já jsem vás poslouchal od začátku, asi 10 minut, neuteklo. A ono to s těma prodejnama to dneska bylo oficiálně otevřené, že nad 200 metrů plochy to platí ty důchodci a pod, jak to znamená, malý prodejny, tam žádný omezení. Není, ano, já vím, ano. No, to platí pro velký vlastně, prodejny, já vím. No, takže vlastně oni to nedělají proto, aby si mladí nemohli nakoupit, ale aby ty mladí to nenaprskali na ty důchodce. Ano. Pro ochranu důchodců, ano. Důvodu, ano, to, ano, to jsem říkal. Takže to nějakou logiku má samozřejmě. A pak už je na každým zvlášť na těch starších lidí, jestli se budou jako pohybovat v tom prostředí nebo ne. No. Samozřejmě. Nic jiného, nicméně já jsem vás chtěl hlavně pozdravit, popřát vám. Děkuju. A ještě jsem si tu napsal něco. Znáte ten citát od pana Vericha? Je hodně sedmdesátníků, který by tu ještě mohli 30 let být. A je hodně třicátníků, který už tu 70 let neměli co dělat. Tak to jsem neznal, děkuju. Takže si mějte hezky a naschledanou. Tak další mail. Vážený pane Kapale, k dnešním narozeninách vám přeji vše nejlepší, hlavně zdravíčko, ať vám slouží, abychom mohli nadále poslouchat vaše krásné pořady na Svobodném rádiu. Se srdečným pozdravem vaše stálá posluchačka Miroslava Jindrová z Ostrova. Paní Miroslavo, děkuji za přání, děkuji moc a doufám, že se vám naše pořady budou líbit i nadále.
Děláme proto všechno, abychom ty pořady měly co nejzajímavější. Tak i když teď tím koronavirem nemůžu zvát lidi, kteří nemají Skype, takže třeba nemá Skype pan politolog Zbořil, ten si musí jedně dojíždět, stejně tak herec Ivan Vyskočil a další lidé, kteří nechtějí Skype v podstatě z toho, řekl bych, teď mi toho slova vypadlo, no, primárních důvodů, zkrátka nechtějí to mít, aby nebyli sledovaní. Tak s těmito lidmi ty pořady dělat nemůžu, jenom po Skypeu, protože i my se samozřejmě chráníme stejně, jako chráníme naše hosty, a do studia si je nezveme pouze po Skypeu. Takže to je jenom ta změna, ale já si myslím, že i těch třeba například mi dnes volal Tomáš Vandas, předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, a domluvili jsme se, že už tady dlouho nebyl, takže on si bude muset Skype teprve instalovat, abychom mohli to udělat. Stejně tak to dělal Tomio Okamura. Taky si instaloval nový Skype. Tak dobrý večer, už vás poslouchám. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár, Felberg, Německo. Dovolte mi, abych já se připojil ke gratulantům a popřál vám jenom a jenom všechno dobré. Zdraví a zase zdraví a zase zdraví, protože nic jiného na světě nemá cenu. Ano, přesně tak. A já se tě tím veslem řídím opravdu už teď těch pár let. A když bych se ještě měl na chvilku zastavit, nebo jestli bych se směl na chvilku zastavit u toho problému s tím virem, víte co, já nechci nějak působit, že bych vyvolával nějakou paniku nebo chaos, snažím se uvažovat racionálně, ale i tak. Já mám takovej spíš obavu z toho, že momentálně Evropa oslabená, řekněme, po stránce zdravotní a bude oslabená, řekněme, i po stránce ekonomické. A hodně. A tak. A já mám právě obavu z toho, aby se to nakonec, nedej Bůh, nezvrhlo v něco nečekaného nebo nepříjemného, protože když si uvědomí, že momentálně jsou, řekněme, lidi v omezení prací a já nevím, kolik tisíc lidí má půjčku na auta, kolik tisíc lidí má hypotéku, tak aby vůbec byli schopni, řekněme, nějak to splácet, nebo aby vůbec měli nějaký příjem. Víte co, jako vidím v tom velký nebezpečí a spolíhám na inteligenci českých lidí. Já i když jsem třeba v Německu, tak já tvrdím o sobě, že jsem Čech jak poleno, mě si nikdo a nikdy nekoupí. I když jsem v Německu, tak jsem si nechal český číslo telefonní, protože jsem Čech. Ale je to takový, nevím, no, to by asi byla otázka pro pana Karla Janka, ale myslím si, že ty dopady tohohle všeho budou prostě hodně citelný a nemám z toho dobrý pocit, protože dneska jsem se třeba díval na autobusy, tak tady to je hodně omezený do 3. dubna, pak jsem se díval na letiště v Bazileji, na spojení na Prahu, ty budou vítat až od 12. dubna, takže tady ten propad v té ekonomice asi bude hodně drastický. Nevím, jaký na to máte názor vy. Stejné jako vy, řekl bych ještě horší o něco, protože u vědomí přednášek pana profesora Staňka, poprvé jsem to slyšel před 2 lety, v roce 2018, kdy předpovídal na rok 20 až 21 velkou ekonomickou krizi, která přijde. Neví, co jí nastartuje, říkal, ale obává se, že bude 30krát až 100krát horší než krize v roce 2008-2009. A koronavir, vezměte si jenom u České republiky, my jsme měli schválený rozpočet se schodkem 40 miliard korun. Dnes je schválený schodek 200 miliard korun. To se... No, panečku. To znamená o 160 miliard větší. Jsou ty propady díky koronaviru,
protože spousta firem, i menších firem, i větších, podívejte se, Škodovka vypadla, v Německu taky zavírají ty automobilky, teďka to TPCA v Kolíně zavřelo ta automobilka, nevím, jestli jedou Nošovice, ten Hyundai, takže ty propady jsou ohromné a ty se samozřejmě promítnou i do peněženek lidí, takže já opravdu čekám, že spousta lidí přijde o práci. Dneska jsem četl, že ve Spojených státech ten díky tomu koronaviru, že se čeká nárůst nezaměstnaných o 30 milionů lidí. Jo? Tady u nás to bude totéž, takže máte pravdu. Ale ty lidé budou naštvaní. Budou naštvaní na ty státy v Evropské unii, protože ty státy bez Evropské unie tak měly mnohem větší strategické zásoby než teď. Taky nebyly tak zadlužené. A podle sociologa Petra Hampla, ale i podle jiných odborníků, ten výbuch zlosti by mohl přinést opravdu změnu, ale tekla by přitom krev. A z toho já mám rád. No a já na to jsem právě mířil, jako, protože ono potom, aby nevznikla nějaká, řekněme, davová psychóza, nebo prostě, ano, aby to lidi, jak se říká lidově, nevzali do vlastních rukou. Hmm, no. To se může stát. A jestli ještě můžu takový dva postřehy, jestli ještě můžu kolik. Jo, povídejte. My jsme se tady chytli celkem na hotelu, jsme se sešli všichni zaměstnanci, přijeli šéfové, samozřejmě témat byl to ten vir a já jsem tam jasně řekl, pan, podívejte se, tady vede jediná cesta, rozpustit Evropskou unii. Ano. K ničemu to nevede, protože nic nedělá. Tak, a teď nám to vypadlo, tak já se omlouvám pánovi do Německa, ale opravdu to vyskočilo. Ježiši Maria, já musím zapnout telefon, on mi totiž dochází baterka. Já se omlouvám, já jsem si tam nedal nabíječku. Takže proto to vypadlo, že mi došel telefon. Tak tady mám další SMSku. Jenom se se to... Je. Dobrý večer, pane Kapale, dvě věci. První, ta sluníčka, co říkají, že koronavir nic není a měli by se všichni nakazit, aby prý získali imunitu a že mladým se nic nemůže stát, ty bych třískal obuškem, dokud by se hýbali. Mně je sice jen 33, ale od 3 let po očkování trpím astmatem a ekzémem. Jsem tudíž stejně ohrožený jako lidé vysokého věku. Jejich rétoriku tady považují pro mě životu či zdraví silně ohrožující. Jsou to fakt prasata a škůdci společnosti. Věc druhá. Slibovaná situace na hranicích. 13.3., tedy v den uzavření hraničních přechodů, mimo hlavní vybrané tahy, jsem osobně zkontroloval přechody od Břeclavy až po Nový Přerov. Všechny s výjimkou Mikulova měly být uzavřené a snad i hlídané. Nebylo tomu tak, ba naopak. V Břeclavi a ve Valticích jeli šňůry Poláků a našich slavných lyžařů. Tolik aut, co tam projelo za 10 minut, tam nepřijede normálně za celý den. Mikulov vypadal jako kdykoliv jindy. Proudy aut v obou směrech. Standardně osobní i na MKD, tady píšou. Ostatní kontrolované menší přechody byly v klidu. Tedy v době uzavírky byla reálná situace naprosto opačná. Další kontrolu jsem provedl v menším rozsahu ve středu 18.3. Situace se již radikálně zlepšila k lepšímu. Mikulov pouštěná pouze MKD. To je asi nějaká doprava veřejná. MHD, jestli to nemá být. Břeclav uzavřena, Valtice také. Policajti na obou stranách čáry. Malé přechody pro místní jsou zajištěny jehlany a závorami a nepravidelně kontrolovány policií. Tu kousek za Mikulovem směrem na Otenthal jsem stál s autem u zatracené čáry a nebyl ani 5 minut a už přijezdila hlídka policie. Zjišťovali, co tam dělám a tak. Při mém odjezdu tam dokonce přijezdila další hlídka. Takže situace se výrazně zlepšila. S rozhovoru s oním policistou jsem zjistil, že ví, na která místa se mají zaměřit, ale jak sám říkal, kdo chce, cestu si i tak najde.
Nemůžu samozřejmě za celou naši hranici, ale náš malý výběžek je poměrně dobře pod kontrolou. Mám to všechno i nafocené, i natočené. Tož tak, děkuji vám za vaši práci a vše nejlepší k vašim narozeninám. Hlavně to zdraví vám přeji Ondřej z Mikulova. Takže to je dobrá zpráva. Je to jasný, že když se udělá nějaké opatření, tak to chvilku trvá, než se to začne realizovat. To je celkem logické. No a samozřejmě je to už v mentalitě člověka a nejenom Čecha, jak vidíte i u Poláka, ale ono je to u všech národností. Tak toho na poslední chvíli chtějí využít. Podívejte se jenom, my jsme tady nadávali, že Češi, když se ohlásil problém s koronavirem, začali vykupovat krámy. My teda tady u nás, co jsme byli jak nakladně, tak tady v té Unhošti, tak tam jsme žádné vykoupené krámy neviděli. Viděli jsme tam sice, že tam toho je míň, některého zboží, ale bylo to. A já jsem viděl potom v Německu, jak to vykoupili. Viděl jsem vykoupené krámy na videích ve Spojených státech, když to, takže to je vlastní všem lidem. A je to celkem logické, protože jestliže se neví, zdali se ty krámy úplně i s těma potravinama nezavřou, tak si lidé pořizují zásoby. Je to logické. A lidé, kteří prožili válku, tedy moji rodiče, tak ti na to byli zvyklí, že měli neustále doma nějakou zásobu. Moje maminka vždycky říkala, já vím, že třeba válka nebude. Ale kdo ví? Takže to dělala tak, že si nakoupila zásoby, i nám jako dětma, a odjídali jsme to a pořád se to doplňovalo. To znamená, že se ty nejstarší spotřebovávali, dávali se tam noví a měli jsme tu zásobu takhle vždycky doma. Moje babička to byla totéž. Ta prožila dvě války dokonce. Takže jo, mezinárodní kamionová doprava. A děkuju, Ondro. Já jsem nevěděl, co to je. Mezinárodní kamionová doprava. No tak ta se zavřít nedá. Protože teď o tom hovořím. Kdyby se zrušila a zacházela kamionová doprava, tak tady během 3 dnů chcípneme hlady. Protože my už naprosto nejsme soběstační v žádné potravinářské komoditě. S výjimkou obilí. Jak jsem se dozvěděl, že obilí jsme na tom dobře, ale jinak nemáme nic. Tak. Tak tady mi děkuje kamionák z Anglie Václav Pícha, přeje mi taky všechno nejlepší k narozeninám. Pane Václave, díky za mail, potěšil mě, jste hodný, děkuju. A všichni, kteří tady jsou ještě další, na který se ani nedostane, tak vám moc krát děkuju, ale já jsem o tom původně vůbec nechtěl mluvit, jak říkám. Tak, tady další SMS-ka. Dobrý večer, přidávám se k četným gratulantům a přeju hlavně zdraví. Přidávám také i já své staré dlouhodobé zkušenosti s octem. Od čištění pomocí rozprašovače prostor bytu není nyní i dezinfekce vstupních prostor do bytu. Dlouhodobě používám jako alváž do prašky. Marie z Prahy. Takto jsem rád, že mi paní Marie dala za pravdu, protože moje žena Soňa ta ocet využívá taky hodně a jak říkal Pepa ze severu, i ona to používá, když tam hodně dělají ty čáry na obloze, ty chemtrails. Tak, další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, přidávám se k tomu množství těch gratulantů, přeji vám rovněž hlavně zdraví. To zdraví. Aby vám vydrželi síly, držet tohle rádio a pomáhat lidem k tomu, aby se probudili, to je jedna věc. A za druhé vám chci říct, o těch zásobách je to pravda, mělo by se to tak dělat, protože my, co jsme byli na konci války, tak jsme narodili jsme se, tak jsme žili v rodinách s babičkama a ty byly opravdu zvyklé na to, že byly zásoby. Ano. A ty zásoby, jak vy říkáte, se obměňovaly. A já to dělám, mám to snad v genech, protože moje babička vždycky říkala, že když se urodili brambory a luštěniny, tak válku přežijem. Hmm. To byla taková logika, protože to bylo zboží a něco, produkty, které byly prakticky na záchranu života. A chci říct jedno, poslouchala jsem bohužel dodatečně váš, řekla, rozhovor s panem senátorem Doubravou a bohužel nemohla jsem k tomu přispět, protože to bylo posléze, ale chtěla bych říct, že jediné moudro, které bych panu premiérovi touto cestou chtěla vzkázat, prosím, zavřete všechny přechody,
žádný pendl. Stejně tyhle lidé pomáhají budovat ekonomiku státu, kteří nám s ničím nepomohou. Hmm. Buďme dobrými sousedy, ale uzavřeme to prostě jednou provždy do té doby, než se tady srovnáme s tou hrůzou, která zde je. Neohrožujme vlastní občany. A ti hloupí mladí, kteří nám vzkazují, že by bylo dobré, abychom se nakazili koronavirem, abychom nešli k těm volbám na podzim, tak těm vzkazují, že by si měli zatřepat těma plynama v těch hloupých hlavách. A ti páni a dámy, kteří byli tak aktivní v té kavárně, by určitě teď prospěli, kdyby šili roušky a šli třeba do domovů seniorů pomáhat, tak jak vykřikovali na té pláni lesné, co všechno by chtěli pro tu společnost udělat. Teď mají možnost se ukázat. O žádném jsem neslyšela. Ano? Ano, já tady, máte pravdu, tady máme Člověk v tísni. Dneska je v tísni. Dneska je v plísni, ale dneska je v celý český národ a nic. Přesně tak. Ale řekla bych ti pánové, paní Bára a podobně, kteří se tak strašně, no jo, paní Sandra, jistě, kteří se tak prsili na ty Letné, jak všechno chtou dát do pořádku, tak teď ať ukážou, teda přiloží ruku k dílu a pomohou občanům prostě jinde. Nemusí být jenom pořád vidět se televizi tím, jak jsou jako frý. Ať ukáží, co umí, ale lidského. To já, každý umí kábosy, ale ukázat aspoň třeba něco malého pro ty lidi udělat. Víte, co mě nejvíc potěšilo? Mějte se pěkně, dobrou noc. Dobrou noc, naschledanou. Mě třeba potěšila informace o tom, že Lucie Bílá usilovně šije roušky a rozesílá ty roušky. Protože ona byla vyučená krejčová, tak to umí. A já si myslím, že to, ale oni to dělají i další tyhle, některé tyhle ty celebrity. Ale nikde jsem neslyšel o těch, kteří se právě tam vyzvávali na tom Václaváku a na té Letné, Geislerová, Štěpánová, já nevím, která ještě, že by to taky dělali. No, je to asi pro ně moc složité, protože tyto dámy asi neumějí ani navlíknout do toho šicího stroje nit. A já bych konkrétně u Geislerové měl pochybnosti, jestli vůbec někdy viděla na vlastní oči šicí stroj. Takový mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer do studia, zde Kamilňák Václav. Ne, zdraví Václav. Já jenom jsem chtěl říct, já jezdím teď přes agentury pro jednu firmu Farm Food a ke mně lidi, když mě vidí, že přijíždím k obchodu ráno, tak jdou jako za řidičem a ptají se, jestli jsem přivez toaletní papír. Hmm. Tak si říkám, kde, když ta protistrana povídá o tom zlým socialistickým zřízení, tak kde je ten kapitalista, když ten komunista nebo socialista byl špatný za minulého systému. Já jsem ho zažil necelých 20 let, ale pamatuju si hodně věcí a myslím si, že můžu též porovnávat. Nemám takové zkušenosti jako vy a jiní, kteří prožili válku, ale myslím si, že něco jsem pochytil a vidím to, když už to vemu po těch hmotných věcech, tak ten kapitalista mi dneska připadá být ubožejší. Obchody jsou tu jak po vykradení. To vidím já. Ano. A jinak, jestli se pamatujete, tak za toho sociku se stalo, že nebyl toaletní papír a byla hysterie. Naprostá hysterie. A bylo to jenom proto, že vyhořela největší fabrika ve Větřní, která ten toaletní papír vyráběla. Musel se dovíst, to trvalo pár dní. A já nevím o tom, že by vyhořela nějaká fabrika, která vyrábí toaletní papír. Ta firma Hartmann, která vyráběla u nás ty papíry, toaletní, tak ta se přestěhovala, je to v Německu, mám takový dojem a já o tom nevím, takže nevím, proč je vykoupen toaletní papír. Proč není toaletní papír, nevím ten důvod. No, tady je vykoupený úplně všechno, i vajíčka, který vám nevydrží dlouho, prostě úplná historie, tady je to tady v Anglii, no, je to, já říkám, že to poukazuje na naší úroveň civilizace a myslím si, ať se na mě nikdo nezlobí, ale naše civilizace je hodně křehká a jak jsem mluvil o tom životě, tak to je s tou civilizací. Prostě je to hodně křehký
a mluvilo se o tom i v jiných pořádech s jinými hosty, že kdyby vypli elektriku, tak jsme, víte kde, jako Baťa. Přesně tak. To by jsme byli úplně, protože to by se začali, teď ještě můžeme do toho obchodu, i když jsou tady vyprodaný, tak si tam aspoň dojít se podívat, ale kdyby nebyla ta elektrika, tak by se to jenom rabovalo a bylo by to jak ve Spojených státech, když tam byly ty původně ta Katrina. Ano, když tam byla Katrina. Vynadu, že by to dopadlo. Ano, oni se toho taky bojí, já se taky bojím, kdyby byl blackout, protože kdyby byla blackout, teda vypnutí, totální vypnutí elektřiny na velkém území, tak by k tomu docházelo, podle sociologických studií, by k tomu docházelo už druhý, maximálně třetí den po vypnutí, kdyby to bylo třeba týden vypnutý, ta elektrika. Máte pravdu. Tak jo, pane Václave. Jednu maličkost. Tomio Okamura každý večer nechává 15-minutový video. A on tam řekl ke konci toho včerejšího videa, že je mu trochu smutno, že lidi, že vy nosíte tu roušku v Čechách, že se lidi na sebe neusmějou. Já jsem mu okamžitě dneska v 5. ráno psal mail a možná, že budete o tom mluvit, ale prostřednictvím Svobodného rádia, vyfoťte se doma a ukažte svýmu známému nebo koho chcete potkáte, tak mu ukažte svůj úsměv v telefonu. Tak mi napadla jenom takováhle věc narychlo. Tak třeba asi lidi to, aby se lidi smáli na sebe, že to je daleko lepší, než se na sebe mračit. No. Tak jsem napsal takovýhle mail a uvidím. No. Tak je to pravda, jenom, že on to myslel... Posluchačí Svobodného rádia. On to myslel tak, že když má člověk ty roušky, takže se není vidět ten úsměv. Jasně, no. Já jsem to taky myslel jenom tak vždycky. Já se lidi vyfotím do telefonu samým, kdo teda má telefon, tak právě zase vyfotím. Já jsem to myslel jako ze srandy, aby jako se našlo řešení. No. Tak jo. Zdravím vás všechny a mějte se hodně, zdravíčka vám přeju, Vladimír. Děkuju. Vám taky, naschle. Tak vezmu další telefon. Tak slyšíme se. Dobrý večer, pan Kapale, přijím vám k narozeninám. Jsme na tom stejně, asi není nic dobrýho to slavit, ale přežíváme. K těm idiotům, kteří říkají něco o, jak si říkali něco o toaletním papíru u nás, tak my tenkrát jsme aspoň měli Rudý právo, který byl tak levný, že jsme s nimi vydrželi taky hodně dlouho. Oni asi dneska mají hovno, anebo neví, jak to používat. Díky, naschledanou. Ano, to je pravda, měli jsme velikánský Rudý právo. Tak další mému SMS-ku. Tady mi dodatečně pan Ondroušek přeje, takže děkuju moc. Vemu další SMS-ku. Musí být ta kebabárna mít formou výdejního okénka bez možnosti vstupu do vnitřních prostor. Kebabárna není běžný obchod. Jinak oznámit na policii, píše Leoš Budský, to znamená, že aby to mohlo být otevřené, tak to není běžný obchod, takže by tam mělo být výdejní okýnko, jestli tomu dobře rozumím. A pokud tam chodí lidi a sedí tam dovnitř, takže by se to mělo oznámit na policii. Takže to je rada od Leoše Budského. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, a všichni v Svobodném rádiu. Chceme vám s paní poblahopřát k vašim narozeninám. Ať máte ještě hodně dlouho tolik energie, co doposud. V této těžké době je super, že s vaším rádiem držíme stále spolu. Buďte opatrní, ať se můžeme co nejdříve setkat jako rodina Svobodného rádia. Monika a Luboš ze Slatiňan. Tak děkujeme za to, že se chystáte k nám přijet. Já to nevidím dobře, toho 9. Myslím si, že to bude, i kdyby to bylo povolené, tak to bude nebezpečné, zatím ještě uvidíme, ale každopádně v září to už snad bude pokoj, tak bychom se měli sejít a bude to o to lepší, že se na sebe budeme víc těšit. Takže díky za přání a jsem rád, že patříte do rodiny Svobodného rádia. Tak tady mi píše kamioňák Václav, ještě, že MKD znamená Mezinárodní kamionová doprava, takže to už jsme si tady vysvětlili, to já jsem teda opravdu nevěděl, že to tato zkrátka je, protože já se v tom nepohybuju, že jo. A tak jsem to nevěděl. Dobrý večer, pane Kapale,
Přeji vám štěstí, zdraví a radost do dalších mnoha let. Snad vám sudičky ke sloní paměti a moudrosti přidali i dlouhověkost. Zdravím Vojta. No, díky za přání. A moje maminka se dožila 84 let. Můj tatínek umřel díky tomu, že byl leta v Jáchymově na svaté Barboře, to byla ta jáma smrti, tak zemřel po útrapách v 57 letech. Nevím, jak mám dlouhou tu svíčku života já, zatím se cítím dobře, sil mi taky ještě zbývá něco, takže se chystám tady otravovat těm, kterým lezu na nervy, ještě dost dlouho. Tak to bych asi takhle k tomu řekl. Tak tady se podíváme zase na SMSky. Tady by napsal pan, jestli, a to já najdu. Jestli já to najdu, já to přečtu celé. Nemůžu to tady, napsal mi posluchač, který mi vynadal. Ale já to chci tady najít, protože těch mailů tady je strašně moc. Tady. Tak, já to přečtu celé. Vážený pane šéfredaktore, nerad mažu med okolo úst a tak se ocením na konstatování, že vaše rádio, vy i vaši spolupracovníci, jste ne, v závorce D, ocenitelným zdrojem informací a vynikající platformou pro zdejší konzervativní a vlasteneckou alternativu. V tomto ohledu všechna čest. Ale, a opět nemohu si pomoci, mohu ukroutit hlavou nad vaší obsesí neustále hořekovat, jak nám ti zlí zelení chtějí sebrat naše autíčka, ať je to host, kdo chce. Tak k tomuhle tomu bych řekl jenom jednu věc. To není hořekování, to je konstatování faktů. A konstatování faktů se nedá brát jako hořekování. Jdu dál. Za prvé, zelení v Evropě nejsou žádnými ekology, ale jejími škůdci, ve své podstatě rudí či hnědí, ale pod momentálně módní zelenou vlajkou, co činili a jak konali předtím. O zelených v Evropě, v Německu a vůbec celé Evropě i u nás máme velice špatné mínění i naši hosté. Já velice rád používám ekoteroristé, protože nic jiného ti zelení, který se tady takhle prezentují, než ekoteroristé nejsou. Takže to tady nevidím v rozporu. Já je taky nemám rád. A teď. Úplně mě dojela vaše starost o to, jak všichni majitelé autíček dojedou do Jugoslávie, nebude-li benzín. Opravdu starost hodná doby. Tak, vy jste asi, pane Štěpáne, nerozuměl, co jsme povídali. My jsme si totiž bavili o tom, jak nevýhodné, neekologické a de facto škodlivé jsou trendy, které hrazí Greténi, podle své svaté Gréty, změnu spalovacích motorů na elektromobily. To byl ten problém. To jsme řešili, že příklad, jako příklad, že jestliže jedete se spalovacím motorem, jedno jestli benzín nebo nafta, tak tam dojedete v pohodě, protože si za chvilku natankujete. Ale u těch elektromobilů, že budete čekat hodiny a hodiny na těch několika nabíjecích stanicích, protože to více jak 300 km neujede. Protože když bude v létě horko nebo v zimě zima a máte puštěnou klimatizaci, tak to sežere tolik toho proudu, že se snižuje, enormně se snižuje dojezd. Takže my jsme tam nemluvili o benzínu, my jsme mluvili o rozdílu mezi benzínovým, naftovým, tedy spalovacími motory a elektrickými autami, elektrickými auty. Takže vás mohla dojmout moje starost o to, jak tam všichni dojedou, ale pláčete na nesprávném hrobě. Já jsem nemluvil o tom, jako příklad, že tam jezdí naši lidi, ale že to bude mnohem a mnohem složitější s těmi elektrovozy, elektroauty. Tak za prvé teda, auty je moc, obtěžují, jsou zdrojem znečištění. Netvrdím, že klimatických změn a jejich vlastnictví každým je historická anomálie, která musí skončit.
Dříve se také cestovalo vlakem či autobusem, takže miliony aut s rekreanty jsou smutným svědectvím o degeneraci a krajní bezohlednosti této společnosti. Vlakem ostatně v minulosti jezdili daleko více lidí, protože tady a ničí přírodu už tím, že především kvůli ním tolik potřebné zeleně ubývá, asi tam mělo být, za to přibývá betonu či asfaltu, to je povrchu spolehlivě vedoucí k nezachycení potřebného množství srážek a k nedostatku pitné vody. Tak, cestování vlakem a autobusem a osobním autem. Já nevím, jestli pán někdy jel autobusem třeba 1300 km, 1500 km a může to být nejmodernější autobus, tak je to utrpení. Tím osobním autem je to pohodlnější, člověk si zastaví, odpočine si jak chce, řídí si svůj vlastní život. V tom autobusu řídí život toho jednotlivce někdo jiný. A záleží na řidiči. Když řidič toho autobusu je slušný člověk, tak zastaví častěji, aby se lidi mohli protáhnout nohy, odskočit si a tak dále. Pokud ten řidič je dobytek a nezastaví, tak je to tragédie. Jel jsem s vnukem do Chorvatska autobusem. Na cestě tam byl řidič perfektní, a když se jelo zpátky, tak tam byl řidič, který pospíchal a bylo to tam 1380 km a zastavil, prosím, pěkně jenom dvakrát. Bylo to strašné, protože už člověk nemohl ani sedět. Takže ano, kdo nekouká na pohodlí, mohl by jezdit vlakem. Chtěl bych vidět, jak byste jel vy vlakem třeba do míst, kam ten vlak nejede. Nicméně o tom, že auta škodí, jsou zdrojem znečištění. Nedávno jsem četl zprávu koncernu Volkswagen, pravda, bylo to ještě před koronavirem, která jasně ukazovala, vědci tam jasně ukazovali, že osobně automobily, a to jak benzínové, tak naftové, v současné době, ty moderní, jsou nejmenším znečišťovatelem životního prostředí, který se pohybuje na silnicích a vůbec který se pohybuje jako pohyb. Mnohem horší ekologicky jsou třeba letadla, ta lítala v té době, a hlavně námořní lodi. O tom se vůbec nehovoří. A hlavně se hovoří o těch autech. A to, že má každý to auto, tak já bych řekl, že to patří k životu. Dneska už auto patří k životu. Já jsem vyrůstal v době, kdy jsme si jako kluci mohli hrát v zimě, jsme si polili silnici vodou, to, co ještě byly mrazy, a hráli jsme tam hokej, protože v celé dlouhé ulici, ta ulice byla dlouhá snad kilometr a půl a byl tam jeden barák vedle druhýho, než to skončilo v lese, ta ulice, tak tam byly dvě auta. Jedno měl taxikář, Krbec se jmenoval, a to druhý měl lékař, který se jmenoval Šebesta. Nikdo jiný v těch letech, když já byl malý kluk, auto neměl. Ano, dneska ten život je daleko rychlejší, takže jsou v rodinách i auta pro každého člena rodiny. A vůbec se nedivím, protože jsou ty auta potřeba. V té době totiž lidé většinou pracovali tam, kde bydleli. My jsme byli v malém městě, spíš vesnice, kde bylo několik podniků, byly tam JZD, bylo tam několik průmyslových podniků, ne velikých, ale bylo. A většina těch lidí, řekl bych takových 90-95% lidí, pracovala v místě a nepotřebovala dojíždět. Já bych byl zvědavý, co byste radili lidem, kteří jsou odsouzení dojíždět autem do práce. Protože skoro třetinu železničních tratí se zrušila. Třetina. Autobusová doprava. Jsou obce, kde tam jede jeden autobus ráno, jeden odpoledne. Do práce se odtamtud nedostanete. By mě zajímalo, co by vám řekli lidé z takovýchto venkovských obcí. A to,
že to je, jak to tady píšete, že to ničí životní prostředí. Každá lidská činnost ničí životní prostředí, ale je to nesmysl. Protože jsem četl studii od vědců, klimatologů, kteří nepropadli, a je jich stále víc, tomu šílenství New Green Deal a řekli pravdu. Ten CO2, který svatá Greta vidí, jak to utíká nahoru, molekuly, ona vidí molekuly CO2, tak těch je 0,02% ve vzduchu. Jsou výsledkem lidské činnosti. Naprosto to vůbec nic neovlivňuje. Naprosto vůbec nic. Vydycháváme vzduch, tak přestaneme dýchat. Ne, máte pravdu, nejsou naše města stavěná na tolik aut. To je pravda. Ten problém velkoměst s tou dopravou a s počtem tam parkujících aut je opravdu, opravdu veliký. Je to problém a ten by se mohl řešit výstavbou podzemních nebo nadzemních parkovišť, kde by ty lidé mohli ty auta odstavovat, aby to nestálo po ulicích. Ovšem otázka druhá zase je, že by to muselo být přístupný i těm nízkopříjmovým lidem. Takže to. Takže se tady také tvoří akustický nezdravý škodlivý smog. To je pravda. To s váma souhlasím. Nejenom toho akustického smogu je tady moc, ale je taky tady moc elektrického smogu, světelného smogu. A vědci zjistili, že když v noci není tma, proto tolik lidí trpí poruchami spánku. Takže bychom zase zavedli povinné lucerny jako za Václava IV., kdy trestal pranířem člověka, který večer šel a neměl lucernu, protože aby ten elektrický světelný smog nebyl, tak zhasneme veškeré veřejné osvětlení. Tak nadužívání aut. Tak většina motoristů je krajně bezohledných, se tady píše, tím, že jsou auta nadužívána. Zejména jejich nadužívání je trestuhodné a jejich omezení je naprosto nutné ekonomicky. Ano, máte pravdu, jsou lidi, kteří ty auta nadužívají a znám i lidi, a vůbec se jim nedivím, kteří se zkrátka jenom jedou projet, protože mají rádi ježdění. A sedí celý den v práci, dřou jako otroci a tak se chtějí aspoň tím autem projet. A kdo nadužívá aut? Já si myslím, že bychom o tom, to by se dalo o tom diskutovat, to nadužívání. Jinak souhlasím s tím, ale ekonomicky omezit to nadužívání aut, tedy zdražit to tak, aby lidi nemohli jezdit, tak by spousta lidí umřela hlady, protože by nemohla se dostat do práce, že by na to neměla. Tak. A že historicky je nenormální mít tolik aut. Historicky není ani normální mít tolik lokomotiv. Historicky není normální ani mít tolik lodí. Zkrátka to je pokrok a v současné době se domnívám, že se ten pokrok nemůže zrušit a zastavit a vrátit se někam do minulosti. Protože by mě velice zajímalo, jak byste vy třeba mohl fungovat, kdyby se vrátili kloučím a přestali vyrábět elektrickou energii, protože se svítí ve městech a světelný smog je velice škodlivý na psychiku člověka, na psychiku zvířat a nejsou vidět hvězdy. Tam, kde jsou veřejné osvětlení, jsou špatně vidět hvězdy. Tak bychom to mohli zakázat. Tak další, to je další, to už nebudu tohleto. Tak a tady, že mi nedochází, tak píše pán, kdyby šlo pouze a jen o váš názor, či názor vašeho rádia, nechal bych to plavat.
je sice skvělé a za to vám i osobně děkuji, že mediální platformu pro SPD vytváříte, ale na druhou stranu vám možná nedochází, já jsem na to alergický, kolik mladých voličů svou obsesí vůči ekologii, až by měla být jasně směrována vůči ekologismu, tedy proti škůdcům ekologie, vháníte přímo do náruče pirátů tohoto snad i stělesněné svého zla. Tak, pane Mlezivo, opravdu mi to nedochází. A podívejte se, jestli jste někdy četl průzkumy, a jsou agentury, které se tím zabývají, průzkumy věkového rozvrstvení voličů, tak jak určité věkové vrstvy volí té, které strany. Ti voliči, ti mladí, kteří by chtěli volit SPD, tak ty určitě tím, že říkám, že ekologie v podání ekoteroristů a greténistů je nesmysl. Životní prostředí, protože já mám rád a žiju v přírodě celý život, na rozdíl od vás asi, tak vím, že by se měla bránit. Ale to, co dělají ekoteroristé, tak to já nepovažuji za ekologii. A nechytejte za slovo, prosím vás, protože jestliže jednou řekne člověk ekologie a mluvíme o ekoteroristech nebo o tom, co dělají ty ekologové, který se tak označují, tak nebudeme si dávat pozor, abychom nemluvili o ekologismu. V klidu počítače se vám to dobře mluví, ale jinak je to hloupost, protože je to všeobecně užívané slovo ekologie. Tak, vrátím se k tomu, podle toho, ty byste si přečet ty rozdíly, tak ti mladí volí piráty, především piráty, tam jsou výjimečně, jsou tam starší lidé, existují, ale výjimečně, ale většina voličstva pirátů jsou mladí lidé do 30 nebo okolo 30, maximálně do 30 let. Ne maximálně, ale většinou. Proč? Protože jim chtějí zaručit, aby měli zadarmo stahování na internetu, protože prosazují volný prodej marihuany a legalizaci drog a protože jsou podle, z jejich očí, z jejich pohledu, jsou protirežimní, proti tomu Babišovi. Je to všechno jenom masírovka z médií. To, kolik lidí jsem svým postojem vůči ekologům, kteří se jako ekologové tváří jenom, odradil od voličstva SPD, tak to mi opravdu teda nedochází. To teda mi opravdu nedochází. No, asi to dochází vám, ale mně ne. Takže nesouhlasím s vámi v tomto. Tak to by bylo jenom to, aby pán si nemyslel, protože tam psal ze začátku, že to určitě nebudu citovat. Budu to citovat. Já cituju všechno, pokud to je slušně napsané. A tento dopis byl, nebo mail byl napsaný velice slušně. Velice slušně. Tak vezmu další telefonát a... Dobrý večer. Už vás poslouchám. Dobrý večer. Tady paní Irena, teď jste právě mluvil o tím, co vám tam tak velice moc radí. To mně to připadá, buď to bude na absolutně nějaký žebrák, a nebo to bude absolutně nějaký bohatý člověk. To je jak když desatero. Nedívej se na druhého, na jeho bohatství a nedych ti po jeho bohatství. Mně to připadá, že to je člověk, který prostě zavádí to, co chce udělat EU. Tady chce udělat prostě žebráky, sebe chce udělat bohaté, proč se nedívá na jejich zlaté zámky, proč se nedívá na papeže, jak žije, proč se nedívá na jiné lidi, co mají všecko za majetky. Oni chcou prostě udělat žebráky a sebe jenom bohaté a dívat se to na ty žebráky, jak žebrají na ulici a ještě do něho kopne. To je takovýhle to člověk. Na lidi se dívat chudobu a ten autobus po čem jezdí? Po asfaltu. Taky asfalt. A ty koleje, to není škoda přírody? To je to samé. Ne, paní Jirenko, koleje ty jsou opravdu ekologický. Tady se jedná o jinou věc. Kdyby ty silnice, ty tady byly i dřív, protože se už od Marie Terezie se dláždily silnice a už od starého Říma, podívejme se na Via Appia
Ale tady se jedná o daleko horší věc, proti které já nadávám, a to jsou ty vybetonované plochy u těch neskutečně rozšířených skladových prostorů okolo našich silnic a dálnic, které patří cizím firmám, a tam se zabrala orná půda, já proti tomu strašně brojím, tam se to nevsakuje. Všechny chodníky, které dřív byly hliněné, tak se všude dávají asfalty nebo dláždí se úplně mnohdy zbytečně i tam, kde to není potřeba. Ale co pak to zámková dlažba je dobrá? Takže takhle, ale kolejné, ty jsou opravdu elektricita. Železnice je nejekologičtější, řekl bych, že je nejekologičtější. Pokud zase nevíme, že vejfuky mají ty lokomotivy elektrické, mají v elektrárnách. A ty čoudějí hodně. Takže, paní Jirenko, díky moc. Jo, dobře, zatím naschledanou. Tak ještě tady, nevím, co jsem to tady, ano, oni, ty ekoteroristé, kterým já nadávám, tak podívejte se, co zavinili. Zničená Šumava, rozšířený ten kůrovec, zničené lesy, miliardové škody. To jsou ekoteroristé, kteří tohle udělali. Podobně jako byl ekoterorista Bursík a další, kteří tady prosadili to zrůdnost s těmi slunečními panely. Oni jsou dobrý, ale proč je máme dotovat 40 miliardama ročně po dobu 30 let? No, protože tam mají svoje kšefty. Takže lidé, a já mluvím tak, aby tomu rozuměli všichni lidi, berou současné směřování ekologie jako něco, co škodí této zemi. A nejenom této zemi, ale této planetě. A nad tím si stojím a stát budu. Tak a já už vemu ještě honem rychle tady ještě nějakou tu SMSku, protože už je 9 hodin. Dobrý večer, pane Kapole, přeji pevné zdraví a díky za vše. Děkuji za pana Okamuru. Včera zoufám si kvůli tomu, že naši politici nejsou prozíraví a porád čekají na nějaké evropské doporučení, až bude pozdě a budou se sami cítit jako zrázy národa. Chovají se jako nesvéprávní. Na chemtrails ocet. Jak se to myslí? Co takhle roušky na to? Děkuji, Emma. Ono se tvrdí, že když dáte nějaký ocet, tak ten dopad z těch chemtrails, ten ocet nějak eliminuje. Nevím, jestli to pravda je, ale dělá se to. Tak tady píše Bára, že se připojuje ke gratulantům a je na straně těch, kdo očekávají zásadní změnu k lepšímu. Každopádně tento rok rozhodne. Moc pozdravuji vás všechny a děkuji za váš přístup. Ano, rok 2020 bude rozhodující. Buď se vymaní Evropa z toho žaláře Evropské unie, anebo budou ty národní vlády těch národních jednotlivých států budou, já bych to musím to říct slušně, tak řeknu, že budou zbabělé a Evropská komise unie přitvrdí a totálně nás tady zničí jako stát. Bude záležet jenom na nás. Můžeme to rozhodnovat částečně už letos na podzim. A všimněme si, kdo a jak se z kterých stran chová. Budeme o tom ještě mockrát hovořit. Teď to nebudu tady rozšiřovat. A poslední SMSku. Zdravím vás i posluchače. Vedle těch spalovacích motorů a elektromotorů se nějak zapomíná na technologii, které vyvinul v 60. letech Chrysler, a sice spalovací turbinu. Tato technologie byla tehdy opuštěna na nátlak producentů ropy, až 4x nižší spotřeba oproti tehdejším motorům. Díky vysokoteplotnímu spalování skvělé emise, díky minimum pohyblivých částí, součástí vysoká životnost. Ještě jedna poznámka. EU nám připoslala miliardu eur na boj s koronavirem. Není v tom ale zase nějaký háček, přeji vše nejlepší k narozeninám Viki. Já jsem to nějak nezaznamenal, že by nám poslala miliardu. Nezaznamenal. Možná, že jsem si to jenom někde, ale já čtu pravidelně a nikde jsem to nečetl.
A ještě k těm turbinovým autům, já jsem taky četl, že už před x lety, snad ještě před listopadem, tady nějaký inženýr vymyslel motor na vodu. A chtěl si to nechat patentovat, oni mu to nepovolili, právě proto, že tady vládla olejářská lobby, tedy petrobaroni, abych tak řekl. Já se domnívám, že těch alternativních pohonů těch aut je více možností, nicméně elektromobil považuji za tu nejhorší z nich a je to slepá cesta. Ostatně to už říkali v začátku automobilismu, já už jsem o tom tady hovořil, tak už to říkali výrobci aut, těch známých značek, do dneška se tak jmenují ty auta, když, já nevím, jestli to bylo v roce, jestli to bylo před první válkou nebo po první válce, nevím, ale vím, to bych musel najít, teď si to z hlavou nepamatuju z hlavy, ale vím, že rychlostní, světový rychlostní rekord tam držel elektromobil. Jo, tak bych si našel na internetu, tak to vím hned, ale já si to nepamatuju přesně. Elektromobil. Ale potom se uznalo, že vzhledem k výkonu, k dojezdu, k náročnosti výroby a hlavně ke krátkodobé využitelnosti baterií, je to slepá ulička. A já jsem přesvědčen o tom, že současné šílenství s eko automobilismem je taky slepá ulička.